Pořídit si psa a jednoduše ho odložit, když se ukáže, že to není taková legrace, považuje hodně lidí za docela normální věc. Své o tom ví Marie Lokingová, která déle než 20 let provozuje chebský útulek pro opuštěné psy v Horní Hraničné. Někteří pejsci jsou zařízení celé roky, jejich povaha totiž vyžaduje zvláštní přístup. Pořád je to ale němá tvář, která touží po milujícím pánovi, který bude trpělivý a tolerantní. Angie je asi 5letá pitbull teriérka. Angie je spíš taková, že se nehodí moc do rodiny, k dětem určitě nedoporučuju, je taková svoje. Nemusí ke psům ani k ostatním zvířatům, myslím si, že má ráda hlavně sama sebe. Hodí se určitě k jednomu člověku, který bude mít dostatek času, aby se jí věnoval. Hodila by se určitě i na bull sporty a má ráda spíš samotu. Moc nepotřebuje pána kolem sebe. I se nerada mazlí, nemá ráda, když ji někdo hladí. Myslím si, že spíš už si tady zvykla a chová se teda o 90% líp, než když přišla. Angie se určitě hodí do dobře zabezpečeného objektu, protože psy tohoto typu určitě umí dobře šplhat, taky většinou dost zdemolujou, devastujou a poradí si s jakýmkoliv oplocením. Max je asi 2- až 3letý kříženec Staforda. Byl odchycený v lese v Plesný, kde se asi měsíc toulal. Max je od prvního dne pro mě velmi hodný, bezproblémový, ale nemá rád lidi. Projevuje se bázlivě, ale je to právě tou nedůvěrou k lidem. Zřejmě ho někdo zradil, nebo to může mít taky v povaze. Max je u nás asi 3/4 roku. Myslím si, že je celkem spokojený, chodí na procházky, ale s lidma zrovna nekomunikuje. Hodí se určitě někam do rodiny, kde ho budou mít rádi, ale potřebuje pomalý, klidný přístup a hodně zkušeného člověka. K dětem určitě nedoporučuju. Ze strachu může reagovat agresivně, proto ty děti určitě bych Maxovi nedala. Snoop je Amerikán bulldog, je mu 1,5 roku, byl importovaný z Anglie. Majitel ho dal do útulku z důvodu toho, že ho nezvládal. Pokousal majitelku. Tady se chová celkem dobře, žádnou agresivitu vůči sobě jsem nezaznamenala. Je to silný, energický pes. Potřebuje určitě důslednou výchovu a fyzicky a psychicky zdatného majitele. Snoopa nedoporučuju k dětem, až podle toho, jak ho člověk zvládne a vychová. Je celkem vyrovnaný, ale potřebuje hodně aktivity. Andor je 13letý kříženec Stafforda a brazilské fily. V útulku je již delší dobu, několik let. Přišel velmi agresivní, teď se chová celkem dobře, ale pořád si musí člověk dávat pozor. Je už teda hodně starý, ale pořád má dostatek síly a energie a dokáže se ještě pěkně naštvat. Hodí se k domu se zahradou, kde by v klidu dožil. K dětem nedoporučuju, protože nevíte, jaký má zkušenosti a někdy zareaguje hodně agresivně a hodně razantně. I když se to nezdá, má pořád fakt hodně síly a hodně energie. Nedoporučuju, aby si obral člověk, který již doma nějakýho psa typu bull má. Už se nám mnohokrát stalo, že si lidi pořídili dalšího bulla ke svýmu bullovi a byl problém během několika dní. Pokud máte o adopci opuštěného pejska zájem, obraťte se na paní Lokingovou. Kontakty vidíte na obrazovce. Adoptovat můžete i virtuálně a podporovat tak pejska na dálku. Vedení útulku vám bude vděčné i za finanční nebo hmotnou pomoc. Hodí se například krmení, pamlsky nebo stavební materiál. Pejska můžete přijet i vyvenčit. Podrobnosti najdete na webu. Děkujeme za přízeň a vaši pomoc.